vás, že mám právo se zavolat. Je tohle základní škola květnového vítězství? Mohl bych mluvit se školníkem? Chci vědět, kdo jste a co tady dělá. A chci to jen vědět hned. V souladu s choutkami pána Trpaslikonu, zlovolného vládce, přinášíme my šedé kápě, tuto oběť ukojení mylné zvrácené choutky velkého úka. Tím se vše vysvětluje. To jsem rád, že vás vidím. Vy musíte mít velký úchyl, že? Aby jste byl v obraze, došlo k obrovskému úřednímu omylu. Z nějakého důvodu si mě váš personál spletl s panou. Nech toho mrzkého kňourání, bleských chomáčů, rektálních chorob. Promiňte, mám skvělou trochu plávolit, když jsem nervózní. Nikdy jsem neukusil fyzické učení. Vlastně toho jsem se vždycky bál. Ze všeho nejvíc. Abych tak řekl. Tak tady se tvoje všechny nejhorší obavy zhodí. Jo, poslední. Kdo jste? A proč jste na mě tak zlý? Ty sám si mě stvořil, živil si mě, pomohl jsi mi ze síly. Jsem ta tvoje část, která tě nenávidí. Jsem tvé sebepohrdání. Moje sebepohrdání? Není snad pravda, že pohrdáš sám sebou, že nenávidíš vlastní neschopnost a hloupost, že sebou opovrhuješ pro svá nesčetná selhání a zklamání. Není pravda, že necítíš nic než nejhlubší trýznivou averzi vůči těm chodícím zvratkům, kterým svět říká Arnold River. Není to pravda. Je. Tyhle rozhodli jsme se, že tu s tebou zůstaneme a pojďme se s tím netvorem. Za všichni za jedno. Vážně? No jasně. Pane, rád bych využil této příležitosti, abych vám řekl, že jste báječný organizátor. Chci říct, že nás tady všichni čeká jistá smrt a je na čas, aby jsme si řekli, co věc cítíme. Myslíš, že je to vhodný? Ale chlapi nedokážou. Neumějí to říct, víš? Dát najevo své city. Jo, mají problém věci, urážejí se, přitom si myslí, neumějí říct, co si myslí. Co mi to vykládáš? Chci říct, že už nejspíš nebudeme mít příležitost vyjádřit své city a proto bych toho rád využil, abych vám řekl, že jste báječný muž a velmi vážený kolega a k čertu opravdový přítel. Já už chci říct, že ať se stane cokoliv, tak bychom měli vědět. Ještě dneska ráno si říkal, že jsem rakovinej polyp na říti lidstva. To je pravda, ale moc legrace, zvěcuju. Víš, lásky plně. Myslím, že by neškodilo, abychom zkusili něco jako trojnásobné oběti. Myslím, že se lidé málo dotýkají, že by se měli více dotýkat. My se všichni dotýkáme. Co je to s vámi?